V Praze 12 nově odstartovala výstavba gravitační stoky, která napojí obyvatele Komořan, Cholupic a Točné na kanalizační síť. Magistrát hlavního města Prahy v uplynulých letech věnoval velkou pozornost řešení odkanalizovaných oblastí v rámci Prahy, z nichž Praha 12 patří mezi nejpostiženější oblasti. Na základě toho vedení hlavního města Prahy iniciovalo řadu investičních akcí, které v celkovém součtu přesahují 800 milionů korun. Tyto investiční akce byly zahájeny už například v roce 2019-2020 s tím, že pokračují v následujících 4 až 5 letech. Jedna z těchto akcí je dnes zahajovaná gravitační stoka A2, jejíž realizace umožní teda definitivní odkanalizování oblasti Točné a Cholupic a její napojení je v podstatě součástí systému, který vede na ústřední čistírnu odpadních vod. Odkanalizování by mohlo v budoucnu využívat až 8,5 tisíce lidí. Občané nyní nemají možnost připojit se na kanalizační síť z důvodu plné kapacity stávajících pobočních čistíren. Původně navrhovaná možnost odkanalizování obyvatel Točné byl veden jenom na čistírnu odpadních vod, která je zde umístěná, musela by se rekonstruovat, zkapacitnit a vyhovovala by pouze stávajícím obyvatelům a neřešila by v podstatě potenciální rozvoj této lokality. Je to vlastně poslední část, která není odkanalizována. A myslím si, že v 21. století ukončíme tu problematiku vyvážení septiků nebo jímek a dostaneme se do standardního odkanalizování a standardů, které každý Pražan má. Doposud přitom museli obyvatelé této části města vyvážet své jímky pomocí odpadních vozů. Jsou ulice, které kanalizaci nemají, vlastně celá Točná kanalizaci nemá, kde žije více než 1000 obyvatel. A ti jsou odkázáni na to, že v současné době musí ty odpadní vody nechat si odvážet do výpustního místa. To se ještě navíc zkomplikovalo v posledních letech, že ty nejbližší výpustní místa byla zrušena kvůli developerské výstavbě a je to stále dražší a dražší. Praha 12 jim i přispívá, aby to pro ně nebyl takový zásah. Takže to, že se konečně v následujících letech dostane kanalizace i k nim, jistě daleko zvýší ten komfort bydlení i úsporu jejich financí. Výstavba gravitační stoky by měla být hotová v roce 2022. Celkové náklady rekonstrukce stávající výstavby, nové splaškové a dešťové kanalizace a výpustního místa budou asi 800 milionů korun. Součástí této stavby je i přeložka vodovodního řadu a plynovodu.